Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan poslanec za SPD Jiří Kobza a já teď volám, zdali se, pane poslanče, slyšíme? Slyšíme se, zdravím do Svobodného rádia a zdravím naše posluchače. Takže v první řadě by mě zajímalo, a naše posluchače taky, dočetli jsme se, že se povedlo SPD prosadit první takový důležitý zákon. A už se ozvali nepřející hlasy, že v podstatě ten zákon nic neřeší, protože on prý z jedné kapsy se to veme státní a dá to, zaplatí se to z druhé, tak jestli byste mohl vysvětlit, co bylo podstatou tohoto zákona, který se SPD podařilo jako opoziční straně prosadit, což je veliký úspěch tedy. Tak já se musím přiznat, že tento zákon já jsem nespracovával, to zpracovávala kolegyně Šafránková a principiálně vlastně dnešní situace parlamentu je taková, oni ty skeptické hlasy podle mého názoru do značné míry mají pravdu. Protože na jednu stranu ministři za sociální demokracii, zvláště teda paní Maláčová, ráda rozdává plnými hrstmi peníze, které nemá. A tak zase paní Schillerová jako ministryně financí se snaží ty peníze nějakým způsobem zase schromáždit z druhé strany. Takže postupně prostě zavádí další a další daně. A je to dáno tím, že prostě ekonomika zpomaluje a já podezírám ministerstvo financí, že jenom důsledně tají zásadní fakt, že prostě nenaplní příjmovou složku rozpočtu za rok 2019. Ale ještě tady k tomu, jestli si vzpomenete, když jsme se bavili zhruba před 2-3 lety o EET, ano. Tak já jsem říkal tenkrát, že výsledkem EET bude, že peníze, které se v ekonomice točí, v takzvané té šedé ekonomice, ale točí se, vytváří nadhodnotu a zvyšují kupní sílu a tudíž zvyšují i odbyt plně zdaněného zboží. Takže pakliže pomocí EET tyto peníze budou staženy z trhu a budou umrtveny na státních účtech neproduktivně, nebo budou utraceny za základní náklady státu, tak v podstatě začne chybět ta nadhodnota, kterou vytváří. Jo, to znamená, že dojde ke snížení kupní síly a ta ekonomika zpomalí. A tenkrát jsem říkal, že odhaduju, že to bude trvat tak 2 roky, než se ty peníze z té šedé ekonomiky stáhnou, než vlastně dojde k tomu, že to EET bude zavedený v plný šíři. No a do toho samozřejmě přichází ještě takové to zpomalení celkové světové ekonomiky v dnešní době. Takže ty vyhlídky nejsou zase tak úplně radostné, že jo, také víte, že v momentě, kdy se přidá důchodcům, tak se jim všechno ostatní zdraží. Takže zase jsou na tom stejně, anebo jsou na tom prostě hůř. Ještě hůř, snažili tohle nějakým způsobem eliminovat. Snažili jsme se, aby ty náklady, ty sociální náklady vlastně byly nějakým způsobem připravený tady k tomu. A kolegyně Šafránková, která byla spolupředkladatel vlastně toho zákona, tak jsme se v tom nějakým způsobem angažovali taky a podporovali jsme to. Takže se nám podařilo prosadit tyhle sociální záležitosti, že by prostě ty lidi měli dostat přidáno o něco víc, než kolik by jim byli ochotní dát. No, ale nám se chápu, že tohle je důležitá věc, protože to zasáhne miliony lidí u nás. No. Ale musím se přiznat, že se nám podařilo ještě jedno vítězství, které není tak nápadné a netýká se tolika lidí, ale týká se to takový té obhajoby základních principů samostatnosti státu. Slyšíme se? Ano, slyšíme, já poslouchám. Protože teď mi tam začalo skákat echo. Aha, už je to dobrý. Podařilo se zastavit změnu ústavního zákona, takzvaný římský status, který by umožňoval římskému trestnímu tribunálu, aby soudil naše občany. Například po té záležitosti v Afghánistánu, kde naši vojáci byli obviněni ze smrti toho bandity, který zastřelil
toho našeho psovoda. Ano, já vím. Tak by nebyli souzeni tady u nás, ale byli by souzeni nějakým aktivistou v Římě. Jo, takže si umíte představit, jak by to asi vypadalo. Takže my jsme se hodně snažili, prostě, abychom naše občany zahraničí chránili tady tím. Že? To se nám podařilo schodit ze stolu, stejně jako se to podařilo například na Slovensku. Takže to považujeme taky za jako dobrý vítězství tento týden. Takže škoda, že o tom zákonu nevíte víc ni blíž. Ono se tam jednalo o tom, že by v podstatě měly být odpovědní ne celá společnost, ale celá jednotlivé ministerstvo, jednotlivé odbory, že by se, kdyby se došlo k nějakému, řekl bych, rozhazování peněz nebo neoprávněnému užívání, že by tam byl odpovědný jeden který. No nicméně, mě by zajímala jiná ještě věc, kterou určitě jste se zajímal, a to je, jak vnímáte, protože jste expert přes zahraniční politiku SPD, jak vnímáte za prvé to, co udělal primátor Hřib, kdy v podstatě začal bortit. On není primátor naštěstí, on je jenom starosta. Hřib je primátorem Prahy. Pardon, já myslím na Novotnýho. Je, ne, to až potom, Novotnýho až potom. Primátor Hřib, který díky tomu svýmu chování vůči Číně a přijetí tchajwanského vyslance a takovýhle věci, tak narušil vztahy s Čínou, stejně tak jako pan Kubera, který se chystá jet na Tchajwan, což se nelíbí panu prezidentovi. Tak jak se vy díváte na to narušování obchodních, teda ono, to jsou diplomatické vztahy, které se velice úzce váží na ty obchodní vztahy s Čínou? Tak ono to není jenom o Čínu, ono je to taky o Rusko. To a taky Rusko, ano. Jde o jednu věc. Bavili jsme se o tom taky, je to tak 2 roky zpátky, o tom, že vlastně náš export, který je vázaný na Německo, ale s minimální přidanou hodnotou, že by pro nás bylo daleko zajímavější vyvážet na třetí trhy, ale za plnou cenu. A to je v podstatě rozdíl mezi otročením v montovně a obchodováním a samostatností toho státu, protože v momentě, kdy náš export půjde na třetí trhy a ta plná přidaná hodnota bude zůstávat tady u nás, tak samozřejmě ten stát začne mít své vlastní příjmy, začne mít svoji vlastní bilanci, bude si rozhodovat sám, co bude dělat, a v podstatě bude samostatný v tom smyslu, že nebude muset poslouchat, co mu nadnárodní korporace přikážou. Ano. A z toho důvodu ty snahy prezidenta Zemana o navázání přímých styků na Čínu, přímých styků na Rusko, jsou trnem v oku lidí, kteří zase by chtěli prostě, aby to tady fungovalo tak, že tady bude prostě velkovýrobna pro Německo, velkomontovna, a co se tady vyrobí, se odveze do zahraničí a oni budou nějací aktivisti, nějací funkcionáři, někde nějací úředníci, prostě budou si v klidu, v pohodě žít. No a to samozřejmě pro nás je nepřijatelné, takže tady to má 2 rozměry, jak to vnímám já. Jeden je vnitropolitický, jeden je zahraničně politický. Ten zahraničně politický je v tom, že v podstatě přestává být jasné, kdo vlastně dělá zahraniční politiku České republiky. Jo? Jestli je to vláda, je to premiér, je to ministr Petříček, nebo ministerstvo zahraničních věcí, nebo je to prezident, nebo je to primátor Hřib, nebo je to starosta Novotný, nebo kdo. Jo? A samozřejmě nemůžeme se divit zahraničním partnerům, že v tom mají takový trochu zmatek, pochopit, co se tady vlastně děje. Jo? A navíc ještě dochází k takové, řekl bych, aktivizaci nebo přesunu zahraniční politiky nějakým aktivistům, kteří do toho vstupují jako neziskovky, jako Asociace pro mezinárodní otázky a další podobné organizace, které jsou spřaženy pod ministerstvem zahraničních věcí. Mimochodem, já vůbec nechápu proč, protože ministerstvo má dost svých vlastních lidí, aby všechny tyhle záležitosti řešilo vlastníma silama. No, já to taky nechápu. Ale jsou tam prostě zase výborně placení lidi ze státních peněz, kteří tu zahraniční politiku nějakým způsobem se snaží ovlivňovat. No, takže to je
to je vlastně ten vnitropolitický aspekt tady toho, vlastně, kdo je strůjcem zahraniční politiky. Víte, mně se, teď se dostávám k tomu starostovi Řepory Novotnému. Já si jenom říkám, že četl jsem, když byly volby, tak, že Řeporie mají, já nevím, asi 3000 nebo 3500 lidí, ta čtvrté, to byla dřív vesnice. A to znamená, že to je malá obec, ten starosta je v podstatě nevýznamný člověk. A jak je to možné, že si berou evidentně člověka, který to dělá schválně, který to dělá jenom proto, aby se zviditelňoval, tak proč ho berou vůbec ty státy vážně? Například Ruská federace, když si vymyslel ten naprostý nesmysl, že postaví pomník Vlasovcům, když jsou mezinárodně uznaní jako zrádci a v podstatě vrahové, a takže, ale hlavně zrádce. Norimberský proces je odsoudil jako válečné zločince. Přesně tak. A konec konců u nás za sebou nechali 20 lidí upálených ve vápenici Salaši, že jo, když se vydávali vlastně za ruský partizány a za nima šlo gestapo, takže když lidi jim uvěřili a chtěli se k ním přidat, chtěli jim pomoct, tak je odvedli stranou a postříleli je. A na Slovensku další vesnici, dalších nějakých 19 mrtvých tam bylo, takže to skutečně to jsou bestiální vrazi, kteří působili nejenom na Ukrajině, ale taky jejich kozácký pluk s tím Kononovem, s plukovníkem Kononovem, který ho Vlasov sám povýšil, že jo, tak honil partizány v Jugoslávii. Ano, oni byli převedeni potom. Účastnili se těch trestních výprav a to byla prostě banda vrahů. A navíc jako Vlasov sám vůbec se nechtěl míchat do povstání. To rozhodl Buňačenko, protože si myslel, že si udělají alibi, že prostě tak teď vám pomůžem, tak na všechno zapomeňte, co jsme tady napáchali a teď budeme zase vaši kámoši. Jo. A za dva dny zase, nebo za den a půl zase odtáhli. My jsme tam, abych zabrousil do historie, máme jednoho pána, který s náma pořádá pětní akce, nebo ty připomínkové akce na povstání. Tak on líčil, jo, byli tady Vlasovci, vždycky přišli, sebrali jídlo, sebrali munici a odešli. Jo. A on jako malej kluk, mladý kluk, vlastně, kolik mu bylo 13-14, bojoval v té oblasti Bubenče, Ruzině a ten severozápadní okraj Prahy. Jo. Takže já nemám pamětníka, který by líčil, že nějakým způsobem zásadně zasáhli do těch bojů. To za prvé. A za druhé jsou to odsouzení váleční zločinci u Norimberského tribunálu a ten doufám, že nebude spochybňovat ani starosta Novotný. Ale prvně právě... A třetí věc, jako která mě na tom zaráží, je to, že média i politici mlčí, protože nechápu, že ODSka se od něj okamžitě nedistancovala. Naopak ještě se někde točil s předsedou Fialou. Ano, ano. Jo. Ano, byli na kafe. A že média ho neodsuzují, jo? Různý neziskovky nekřičej, aktivisti nekřičej. Umíte si představit, co by se dělo, kdyby tenhle návrh přinesl někdo ze SPD? No to by bylo na revoluci pomale. Umíte si představit, co by z nás udělali média v ten moment? No jistě, nacisty, fašisty, já nevím, co ještě. Ano. Ale tady se neděje vůbec nic, ale mě tady zaráží jedna věc, že u takového bezvýznamného člověka, v podstatě exhibicionisty, který si těmito výroky a tímto chováním jenom zajišťuje pozornost bulváru a médií, takže se vůbec zaprvé, proč se ho ta média takto nevýznamného člověka tak mu dávají takový prostor, to je jedna věc. A za druhý, proč se o to ty státy, jako třeba tady reagovalo ruská ambasáda, Čína se ozvala kvůli Rybovi zase, tak proč se takovýmto člověkem vůbec zabývají? Vždyť je to, podle mýho názoru, on není vůbec, jako lidi říkají, že blázen, já nevím, ne. On to dělá všechno programově, zaprvé, aby se zavděčil svým páničkům, tedy ODS a těm, kdo je řídí ODS,
a za druhý, aby hodil jedovatou slinu na Ruskou federaci, protože se to dneska zkrátka nosí. No, já si myslím, že Rusové reagují, jak reagují, právě proto mlčení tady u nás. Jo, že kvůli tomu jako reagují, protože kdo mlčí, souhlasí. Znáte to? No, právě. Ale a že pořád to potvrzuje tu moji primární teorii, že vlastně prostě jde o to politicky rozbít jakýkoliv možný vazby na východ, aby jsme zůstali opravdu závislí, zavázaný, prostě poslušně otročit těm německým korporacím u nás. Ano, oni v podstatě se ani netajili tím, že by, já to řeknu tak, jak to je, oni to sice zaobalujou, ale oni by si asi byli nejradši, kdybychom se stali 18. spolkovou zemí Německa. No jenom to ne, pane Kapale, pro boha, to by museli platit sociální náklady a mzdy prostě na úrovni Němců, nebo východního Německa. No to ne, oni by nás dali jako protektorát, jo, ale no. Chovali se tak. Jako to ne, tak byli... oni už se tak chovají, že jo. Ano, chovají se tak. Ale jim to právě takhle vyhovuje, protože díky našemu členství v Evropské unii jsou otevřené hranice, můžou k nám proudit vodních migranti, kteří legalizujou, že jo, kteří už přicházejí s legálníma papírama, takže nikdo je nemůže kontrolovat, nikdo je nemůže zavřít, protože jsou tady legálně, že jo. A samozřejmě můžou beztrestně tady odsaď odvádět těch 500 miliard každý rok. Ono jich je víc, podle Andreje Babiše. Jak to řekl Andrej Babiš? To je cifra, kterou vytáhla teď ekonomka Švihlíková, a je to třetina našeho vlastně rozpočtu. Já vím, že to vytáhla Švihlíková, ale... Uvědomte, kdyby ty peníze tady zůstaly. No právě, Babiš říkal mnohem větší částku. Oni všichni říkají dobře, ale když ty firmy patří Němcům, tak ty zisky si můžou přece odvíst. No to je možný jenom díky našemu členství v EU, protože jinak by tady určitě byly nějaký ochranářský zákony, byla by tady povinná reinvestice zisků, byla by tady povinný rozvíjet ten biznis tady, museli by zaměstnávat naše lidi za naše ceny, za naše mzdy a ne si dovážet nějaký zahraniční dělníky z Rumunska nebo z Mongolska. A prostě vypadalo by to úplně jinak. Je to tak, ono by to mělo vypadat, vypadalo by to úplně jinak, ale právě proto si z nás udělali ten protektorát nový. Ale zeptám se ještě na další takovou záležitost. Teďka se v Berlíně konala nějaká taková neziskovkářská schůzka, nazvali to Berlínský akční program. A, no, já jsem to čet, ten, i to jejich prohlášení. A já, když jsem si to přeložil do obyčejného jazyka, tak to poselství mě vyznělo asi tak, když to nejde ve velkým oficiálně, uděláme to v malým neoficiálně, ale postupně vám ty migranty tam dostaneme. Protože tam byla za Českou republiku, tam byla ta organizace pro pomoc uprchlíků. Ano, pobavila mě organizace Islamista z Polska, která tam se ani netajila svými zájmy islamizovat. A bylo jich tam dalších a byly tam právě i města, hlavně německá teda, která se jako zavazovala, že ty migranty teda, že si je vemou a že se o ně postarají a takový, jo. A jenomže v momentě, když si je vemu do Německa, tak začne platit ten program toho takzvaného přesídlování. A bude možné je prostě zase přesměrovat k nám nebo do V4. Ano, no protože Schengen platí, ano. Já jsem psal v tom článku, že první vlna skončila migrace a chystujeme se na druhou. Tak... Ale oni to jsou neziskovky. A teďka jsem četl, že se snažilo SPD, znova se snažilo nějakým způsobem odstříhnout ty politické neziskovky od státního příjmu. Je to teda úplně na hlavu. Tak to se snažíme celou dobu a pořád znova, pořád to recyklujeme. A pořád nic. Protože jak víte, teď se jedná o rozpočtu a jenom v té kapitole Ministerstva zahraničních věcí, kterou teda zpracovávám já, tak tam v otázce rozvojové pomoci, nebo v kapitole rozvojové pomoci je nějakých 700 milionů. A já jsem k tomu napsal na Parlamentní listy článek, že za ty peníze vlastně, který posíláme do zahraničí, by bylo možné spravit zuby všem důchodcům a bezdomovcům, kteří si to nemůžou dovolit u nás. Ano, to by bylo, protože to je 700-800 milionů, to je šílená částka. No, a že vlastně
bychom měli pomáhat. Já jsem rozepsal principy rozvojové pomoci, jak by to mělo fungovat, aby to mělo nějakou logiku a aby sloužila jako v podstatě začátek nějakých standardních komerčních vztahů. Jo. No, samozřejmě jako se na mě sesypali zase různí aktivisti a trolové a nadávali mě podobně, ale já jsem přesvědčený, že prostě tak to je, že tak to má být pravda. Zrovna tak teď se s obrovskou pompou a za obrovský mediální pozornosti se řešilo 40 nějakých sirotků ze Sýrie, ze kterých se ukázalo, že by to mělo být 40 teenagerů od někde z Afghánistánu. Ano. A teenagery 15-17 let. Teenagery 15-17 let, že jo, co jsou fousatí, plešatí, bezubí, ale prostě je jim 15. Ano. A to, že máme vlastních registrovaných 24 tisíc bezdomovců. Vy si to uvědomte, to je okresní město, 24 tisíc lidí. Jo. A z toho je 2600 dětí. Ano, a 2600 dětí. Nedospělých. A nedospělých, jo. Tak jsem říkal, jako, že nechápu, proč se starají o 40 cizinců, když mají tady 2600 vlastních, na kterých se vykašlovali. Tak ono se opravdu no, zase jenom jsou, jedná o jednu věc. Kde jsou ty neziskovky, které se o ně mají starat? Kde jsou ti aktivisti, kteří mají sehnat bydlení a postarat se o ně, když fetujou a takový prostě pomocí nějakých těch lovikacích kůr a takovýhle. Jako kde jsou? No protože tady v tom, tohle to obnáší totiž spoustu práce a žádný peníze. Tak. Takže to starat se o migranty znamená spoustu peněz a málo práce. Přesně tak, to platí Evropská unie, dotuje velice štědře a o to tady jde. Mě zarazilo, nebo naše posluchače a čtenáře, který jsem četl, celý diskuzík zarazilo, že na těch 40 teenagerů z Afghánistánu a Pakistánu už se hlásí 200 rodin, které by si je vzali domů. To jsou lidi, kteří viděli, že z toho jsou velké peníze. Takže ty se nehlásilo těch 200 rodin podle mého názoru. Kvůli tomu, že by tak milovali tyhle ty lidi z těch krajin, ale kvůli penězům. A byste měli... Já si upřímně řečeno myslím, že to byla lež. I ta část... Protože, to je to bylo, číslo, že, jo? Že by se prostě ty rodiny už tady dopředu hlásily a takovýhle. Protože po tom všem, co se ví, jak se chovají migranti v Německu, ve Francii, v Belgii, v Holandsku, ve Švédsku, že jo? Švédsko v podstatě je v občanské válce teďko. Dánsko taky. Tam válčí gangstři, ale prostě je tam válečný stav, tak já jako netuším, že by někdo byl ochotný si tohle vzít domů. Přesně tak, za pár euro, že by mu potom podřízli krk, jako se to dělo v Německu, že si tam brali lidi, ty migranti oni je potom okradli a uřízli jim hlavu. Tak ono tohleto v podstatě už přiznali, už to přiznává i mainstream. Dánsko chystá do ulic ozbrojenou armádu, protože to nezvládá policie. Ve Švédsku tam je občanská válka, tam v podstatě válčí různé imigrační gengy proti sobě, třeba jenom ve Stockholmu za poslední měsíc bylo 18 půmových atentátů nějakých, jo. Takže tam je to taky hrozný, ale ono to je už i v Německu, to psali, to jsem četl včera, že i v Německu s tím mají velké problémy, protože ti nově příchozí migranti chtějí přebrat tu zločineckou sféru těch původních, který už jsou tam třeba ve druhé generaci, ty Turci většinou, a už tam začíná zváčit ty imigrační gengy. Ale pane poslanče, teď vy jste o tom hovořili. Já jsem se psal už dávno. Přesně tak. Že ti migranti sebou přinášejí svoji válku. Ano. A to jsou nejenom zločinecký gengy, to jsou ale taky náboženský války, rodinný msty, kmenový války. Ano. Na druhou stranu je tady pronásledování v celé Evropě, je pronásledování křesťanů a měří se dvojím metrem. Uvedu příklad. Pokud se tady v Česku nějaký český kluk znásilní holku, tak bez jakýchkoliv velkých caviků jde do vězení. Teď ten migrant, který tady utek, teda oni ho vyhodili z Německa,
propustili ho z té vazby. On utek, on tam byl, on byl v tom režimu strpění. Ano, bez, no, ale on utek sem a hned, jak vy jste vylez, no. tak dneska jsem četl, že on snad bude se podrobovat psychiatrickému zkoumání, jestli je vůbec normální. Ježíši Kriste, no. Co na tom bylo nenormální, i kdyby byl blázen znásilníš, jdeš do mříže. Takže no. Zase druhý metr. Vy jste měli ve sněmovně akci pro následování křesťanů, byli tam skvělí hosti, ale já jsem hned četl od o té Havlérky a já nevím, o těch sluníčkářů, u těch komentátorů PH, člen Aspen institutu se už do toho pustil, že to je viděno jednou z jednoho úhlu. Pohovořte krátce o té akci ve sněmovně, kterou jste pořádal vy. Tak mě k té akci inspirovalo několik věcí. Jednak, když došlo ke střílení na Novém Zélandu v Christchurch, jak tam ten místní občan napadl mešitu. Ano. A teďko všichni začali podporovat muslimy a novozélandská premiérka začala chodit v šátku. Ano, ano. A vy prostě tohle z toho. Tak ve stejný moment muslimové vyvraždili dvě kompletní vesnice křesťanů v Nigérii do posledního mimina. A neštěk po nich pes. Ani pes, ano. Jo, když to řeknu takhle natvrdo. Ano. A ve Štrasburku jsem se potkal s neziskovkou, která se jmenuje Open Doors, která se zabývá právě pronásledováním křesťanů. A oni mi poskytli statistiky, že třeba za rok 18 bylo nějakých 5000 křesťanů povražděných jenom čistě z náboženských důvodů. Tak jsem si řekl, že to je opravdu problém, který asi stojí za to otevřít, protože je to jedna z věcí, o kterých naše mass media velmi usilovně mlčí. No a začali jsme teda schánět speakery, začali jsme schánět jako nějaký ten program na to. Snažil jsem se dostat i některé lidi ze zahraničí, bohužel to se mi nepovedlo. Ale byla zajímavá jedna věc. Zachytili jsme diskuze, které byly vedeny na facebookovém profilu Jana Vrobela, což je vedoucí mediálního oddělení Pirátské strany, kde právě začaly být, vedli to hesla jako, že se chystá árijský sraz a že už jim z toho hnědne monitor a podobně a že by měli udělat nějaké opatření proti nám a podobně. Jo. A fakt je ten, že ta konference proběhla, byla, řekl bych, velmi otevřená a výsledkem bylo, že na základě nějakého udání z Raptoru TV zavřel jeden profil jo, na Facebook, který to vysílal, nebo streamoval to vlastně v přímém přenosu. Taky jsme četli, ano, že jim bylo zavřeno. A bylo zajímavé, přišlo tam i pár duchovních, vedli jsme potom i takový ty, řekl, kuloární rozhovory, že vlastně církve by měly být první v tomto boji za záchranu křesťanských tradic, protože to je to, na čem vlastně naše civilizace stojí a v případě, že se jednalo o církevní restituce, tak to byl hlavní argument jejich, že církve jako nositel tradice, strážce kulturních hodnot vlastně naší civilizace, tudíž mají nárok na ty restituce. Jenomže když přišlo co k čemu, tak řada těch speakerů, kteří přicházeli do úvahy a kteří v podstatě mi to napřed potvrdili, tak zřejmě se dostali pod tlak nějakých trolů, právě jako byli Piráti a podobný, takže nakonec mi to odřeklo. Asi 4 nebo 5 mi to odřeklo nakonec, na poslední chvíli. Takže to zase potvrdilo, že to téma bylo naprosto správně zvolený, že opravdu je to důležitý téma, je to téma, který jde naprosto proti mainstreamu, protože tak samozřejmě my jako konzervativní demokrati ani jinou pozici mít nemůžeme, než že půjdeme proti mainstreamu. Protože ten tuhle naší civilizaci právě likviduje. A naše hodnoty, jak už jsem říkal, to, že chceme, aby republika byla samostatná, aby
obchodovala, aby vydělávala a ty peníze tady zůstávaly a aby držela ty svoje tradice, no tak to samozřejmě jde přímo proti tendencím, který se na nás snaží uplatnit Evropská unie. Ono tady taky ale z těch diskuzí jsem četl. Já jsem si tady při té příležitosti vzpomněl ještě na jednu věc. Jestli trošku odbočím k druhému bodu, a to je klimatické šílenství, protože já to považuji za spojené nádoby, že ta klima hysterie slouží právě k odvedení pozornosti od migrace a těch nástrojů, jak oni vlastně to předělávají teď, aby je zlegalizovali předtím, než je budou přesídlovat, aby nebylo možné je zachytit někde. Tak jsem byl na klimatické konferenci v Helsinkách, která byla obsazená z celé Evropské unie. Bylo tam nějakých, já nevím, 100, 150 delegátů. Odcházel jsem tam teď hluboce otřesen, protože jsem zjistil, že asi jsem byl jediný, kdo má nějaký přírodovědní vzdělání. A když jsem poslouchal ty hesla, jak prostě chtějí udělat uhlíkově neutrální Evropu a uhlíkově negativní Evropu, tak jsem na to koukal jako blázen, tak jsem si říkal, jako ty lidi vůbec netuší, o čem mluví. Ano, netuší. Protože já v páté třídě základní školy jsem se učil o fotosyntéze a o tom, jak dýchají rostliny. A vím, že prostě fotosyntéza funguje tak, že přes den, když svítí sluníčko na chlorofil, tak rostliny absorbují kyslíčník uhličitý a produkují kyslík a v noci, když přestane svítit sluníčko, tak je to naopak. Ano. Ale uhlík jako prvek je základní prvek stavby molekuly bílkovin. Prostě bez uhlíku to tady na té planetě nejde. Jo? takže já nevím, jak chtějí zabránit rostlinám, aby dýchali, protože největší zdroj kysličníku uhličitýho jsou oceány a řasy. Jo? Ano, přesně tak. Oni tam začali blábolit něco, že se musí zavíst prostě další uhlíková daň a že prostě se musí všechno zdražit a musí se vést prostě výzkumy, aby to bylo jako ještě dál jako to životní prostředí v Evropě a ovzduší chráněný. Jsem říkal, proboha, tak jak si to představuje, jako že nad Evropou bude nehnutý trichtýř čistého vzduchu, zatímco všichni ostatní jako budou v té špíně, kterou produkují, když ta atmosféra se točí okolo té země koule. A Evropa teď je zodpovědná za nějakých 6% znečištění atmosféry. Zbytek hlavně je Čína, Indonésie, Indie, Rusko, Amerika, Jižní Amerika. No, takže mně to přišlo prostě tak šíleně naivní všechno. A to byla mezinárodní konference. Jo. Takže jsem potom tam vystoupil s tím, že nechápu, proč my bychom měli sami sebe bičovat do naprostého umrtvení našeho průmyslu, protože čím víc budeme šroubovat nároky na ochranu životního prostředí, tím víc se všechno zdraží a samozřejmě tím méně to bude prodejný. Jo. Tak jsem říkal, ty náklady za to znečištění musí nést ti, kteří je znečišťují, a proto jsem navrhl, proto jsem přednesl jako tezi, nevím, jestli se toho někdo chyt nebo ne, aby nebyla zavedena uhlíková daň, ale uhlíkový clo. Aby teda všechny výrobky vyrobené mimo Evropskou unii, to znamená ne podle našich předpisů na ochranu životního prostředí, aby byly zatížený to uhlídání, což samozřejmě nemá šanci projít, protože to v první řadě zasáhne všechny německé firmy, které vyrábějí v Rusku a na Ukrajině a hlavně v Číně. No. Který ty polotovary vlastně tam tady vozí sem, tady na to lípne Made in Germany a pošle to dál jako německý výrobek. Ano, to se ví. A ještě jsem říkal, dobře, a ty výnosy z toho uhlíkového cla by se měly vrhnout na výzkumy dalších typů energií, jako třeba vodíkový motor, jo? Protože to není žádná obnovitelná energie, ve smyslu povětří nebo slunce, protože u nás někdy fouká, někdy ne. Někdy svítí sluníčko, někdy je zataženo. Ale ten vodík v podstatě je ideální motor, protože produkuje jenom vodu, která se dá zase rozložit zpátky na ten kyslík a vodík. No, takže já si myslím, že 99% lidí vůbec nechápalo, o čem mluvím, co byly na té konferenci.
a v pořádku mluvili o tom, že se musí snižovat emise a snižovat emise, ale jako snižovat emise jak a k čemu? Jo, to mě připomíná, kolega jeden se ptal demonstrantů, co demonstrovali za změnu klimatu na Malostranském náměstí. Se jich zeptal, dobře, až vypnete všechny elektrárny, tak kde si nabijete mobil? A ten demonstrant mu řekl, no přece ze zásuvky. No, jo. Oni jsou... Jako, rozumíte, to, jako, tam končí diskuze potom. Jo. Ale to byl jenom jsem trošku teda odbočil od toho tématu, protože si myslím, že to souvisí, protože není možné, aby nějaká záškolačka z prváku na Gimplu mluvila v OSN a vykládala nějaký teze o ochraně životního prostředí, protože při vší úctě, co ona o tom může vědět. No navíc ona tvrdí, že vidí ty molekuly toho CO2, toho kysičníku, jak jdou nahoru, je to nesmysl. Ona si to plete asi s kouřem z motoru. Ale já bych se vrátil ještě k tomu, k té migraci. My jsme z toho uhnuli, já jsem k tomu chtěl ještě jednou říct jednou věc. Ale ono to souvisí. Souvisí se, no samozřejmě. Aby i naši posluchači začali chápat, že všechno souvisí se vším. Jo? Že ta klimatická hysterie vlastně slouží jenom k odvedení pozornosti. Pobavilo mě třeba ta okupační stávka filozofů nebo studentů filozofické fakulty, tedy v Univerzity Karlovy v Praze, kteří stávkovali za změnu klimatu. Jo. Ale v té stávce nebo v té demonstraci tam nebyl jediný přírodovědec, jediný technik. To byly všechno filozofové. Tak jsem si říkal, no tak příště matematici půjdou zřejmě demonstrovat proti Kantovi, nebo proti Nietzschemu, nebo Sartrovi, jo, a budou demonstrovat proti filozofům, protože ti filozofové jako při vší úctě, jaký mají vzdělání klimatologický nebo přírodovědný. Ono se tady jedná o jinou věc. Tady se o tom vědějí, ti větší jsou aktivisti. A mě to fakt připomíná prostě dobu Mao Tse-tunga, Pol Pota a těchto lidí, kdy prostě ty demonstranti, prostě ty aktivisti mlátili těma červenýma knížkama a řvali ty hesla. To byla veškerá diskuze, kterou byli ochotní vést. Já se vás chci zeptat na jinou věc, pane poslanče. V podstatě, pokud vy jste udělali pronásledování křesťanů, tak v těch diskuzích se říkalo, to se týká věřících, ale Česká republika je snad nejvíce ateistická země v Evropské unii. A vy jste tam přeci hovořili o kultuře na křesťanských základech, to znamená o evropské civilizaci vyrostlé na křesťanských základech a řekl bych přikázáních nebo zvyklostech a nemluvili jste tam přeci o církevních záležitostech. Vy jste mluvili o civilizačních, je to tak? Ano, o civilizačních a kulturních závazcích, vlastně, které máme ke svým dětem. A ty vycházejí z té křesťanské kultury. Z tradic našich předků. Přesně tak. Která byla křesťanská, nebo křesťansko-židovská. A teďka, jestli pak tam taky padla jedna věc, jestli pak vůbec tam hovoří ti vítači o tom, protože tomu vysmívali, že za dobu té migrační vlny bylo vypáleno a zničeno přes 3000 křesťanských kostelů. O tom jsme mluvili a vystupoval tam jistý pan Ilič, což je známý Jardy Foldiny, který se účastnil bojů v Bosně v jugoslávské válce. A my jsme tam také poukazovali, že zatímco když hořel Notre Dame, že jo, tak všichni byli auf, ale to, že v podstatě za války v Jugoslávii vypalování křesťanských kostelů a klášterů bylo na denním pořádku, tak toho si humanitární bombardéři nějak zapomněli všimnout. To je taky pravda, navíc vůbec ona ta válka v té Jugoslávii, to je na samostatný téma, ale... A navíc ve Francii ta vlna toho, řekl bych, zneuctěvání těch křesťanských symbolů, kostelů a takový pokračuje. Jo, pokračuje napadání těch kostelů. Tam podřezali toho faráře, že jo, to víte. Ano. A jsou napadaný křesťanský hřbitovy, křesťanský symboly. Že jo, dokonce už i
když byl ten útok na Srí Lance vlastně o Velikonocích loňských, že jo, tak v Americe psali ne, že byl to útok na křesťany, že to byl útok na uctívače Velikonoc. Mně řekali Eastern Worshippers. Jo. To samozřejmě se to, to se bagatelizuje vždycky. Prosím? Že se to vždycky bagatelizuje tak, aby ano. Nemuseli říct tu pravdu. Ale ono, jak jste mluvil o těch hřbitovech, oni dokonce ti muslimi, a byli tam vidět fotky, že to jsou Arabové, ničili památník hřbitov padlých angloamerických vojáků při Overlordu, při té akci Overlord v Dunkirk. To znamená, že oni si toho, a nic se nedělo. Kdyby to udělali evropští vandalové, no tak toho budou plné noviny, ale takhle se to přešlo skoro mlčením. A u nás o tom už vůbec nemluvím. Například mám tady, já jsem udělal takovou anketu mezi našimi posluchači, aby mi posílali informace, kde ve svém okolí mají, protože pokrýváme celou republiku a nejenom republiku, ale celý svět. Teď jsem dostal například, to je jenom taková perlička poděkování za naše rádio z Havaje od našich, od našich posluchačů Čechů. Tak musím ještě mu odepsat pánovi do Havaje. Tak oni vůbec nechtějí mluvit ten mainstream o tom, že ty to je jasný, že by to nebylo, ale o tom, že ty kebabárny, takže to jsou taková rozesetá záchytná stanovička budoucích buněk islámského, řekl bych, hnutí nebo islámského náboženství. Oni si udělá, už jsou to i v menších městech, nejenom v Praze, ve velkých městech, už jsou i v menších městech 3-4 tisíce. A nikdo se nad tím nepozastaví, pane poslanče, vždyť to jsou v podstatě jejich předvoj těch islámů, islámistů. A to, co bude, co se děje teď ve Švédsku, v Německu, v Dánsku, v Norsku, tak to chystají oni u nás. Vždyť je to přeci nabíledni. Proč se tady ti politici, především z toho demobloku, proč se o tomto odmítají bavit a nazývají nás, který na to upozorňujeme, že jsme neonacisti, rasisti, xenofobové, rusofilové, já nevím, co ještě. Vždyť to je jasné, ne? No, já v tomhle tom jsem trošku optimista, opatrný optimista. Protože já jsem interpeloval premiéra ohledně účasti paní momentík. Jo, paní Evženie Číhalové. Ano, já bych se o tom bývá zmínil, ano, Číhalová. Která je členkou Rady úřadu vlády pro národnostní menšiny. Ano. A protože byly zachyceny fotografie prostě, jak klade věnce pomníku nacistického generála Panvice. V Rakousku. A v Rakousku a také byla vidět někde u pomníku právě plukovníka Kononova, který patřil těm Vlasovcům. Jo? Tak já jsem jako interpeloval pana premiéra, aby mi řekl, co taková dáma dělá v takhle důležitém orgánu vlády. No a pan premiér jako řekl, že teda byla nominována za nějaký spolky ruských menšin tady u nás za tři a že to dál teda neprověřovali, ale že to budou dělat, že jako děkuji za upozornění. A jsem potom ještě v doplnění té interpelace jsem vystoupil a říkal jsem, že prostě já proti té dámě vůbec nic nemám, ale že mám obavu, že stejným způsobem, jak teďko přijde další migrační vlna, takže stejným způsobem můžou být do té rady nominováni bojovníci Islámského státu. Ano. Nebo nějaký další teroristi. Tak pan premiér mě ubezpečil, že žádný migranty přijímat nebudem a že jako na to dohlídnou. No, tak ať se jdou podívat na Chodov. Tam jich je plný obchodák. Ale tam je problém ten právě, že ty migranty, kteří podle toho nového systému, jak navrhují Němci, což zatím neprošlo, protože V4 naštěstí se postavila proti. Ano, neprošlo.
tak oni by měli být legalizováni na vstupu do EU a pak teprve vlastně převezení někam do Německa a odtamtať přesídlení, takže odtamtať už budou mít volný pohyb a zmizí z evidence. Jo, protože už nebudou nelegálové. Ano, to je přesně to, co tady chtěl udělat Dublin 4, že jo, nebo Dublin no, 5. Dublin 4 to byl... nebyl ještě tak sofistikovaný. Tak. Ten vycházel z přerozdělování těch nelegálních migrantů, kteří nějakým způsobem se teda do té Evropy prorvou přes hranice, přes ploty a prostě násilím a za pomoci neziskovek a těch aktivistů se někam dostanou, takže by potom přerozdělovali je tady pod nějakou, pod tou pokutou těch 250 tisíc eur, kterou nabízeli, že jo, nebo navrhovali. Že jo, to se proto vyvolalo obrovský odpor právě ze strany V4. Nicméně nezabránilo to Evropské unii, aby nás nežalovala, že jsme nesplnili svoje závazky tím, že jsme je nepřijali, ale pořád ještě byli v té kategorii nelegálů, neměli doklady, neměli povolení žádný, neměli nic. A z toho právě Evropská unie chce utíct tím, že je bude legalizovat a registrovat na tom vstupu do Evropské unie, protože tam oni nějaké papíry dostanou, on přijde, černý jako boty, neumí jedno slovo arabsky, bude tvrdit, že je ze Sýrie, tak mu dají doklad, že se jmenuje Ali Ali ze Sýrie a on už s tím půjde potom dál a už je legalizovaný, už je registrovaný, rozumíte mi? Já rozumím, ono to bylo už... Nebude možný ho napadnout, že je tady nelegálně, protože mu řekne, ne, já jsem tady legálně, já mám německý papíry. No. Ono totiž, když neprošly některé ty zákony, které tohleto už dopředu, nebo evropské nařízení dopředu dělali, tak ta okamžitá legalizace těch migrantů na jakémkoliv místě evropským, tak ta tam už byla v tom těch mezinárodních paktech, teda paktech OSN, tam už to taky přeci bylo, paktu o migranci a o uprchlících. Takže ano, v podstatě tam se nejednalo o legální migranty, tam neexistoval pojem nelegální migrant. No takhle, oni tomu říkali v angličtině regular nebo irregular, což znamená nikoli regulérní ve smyslu pravidelní, ale regulérní jako podle regulí. Mm-hmm. Tam byla otázka jazyková. Já jsem vedl dlouhý diskuze právě na výboru pro migraci při plenárním shromáždění Rady Evropy, a proč nelegály nenazývají nelegálama. Ano. My řekli, ne, že nazývají jako irregular. No. Jistě. No, protože... no a tam šlo o to v podstatě vytvořit nějakou, tenkrát se snažili vytvořit síť nějakých aktivistů, neziskovek, která by usnadnila právě pohyb těch mas, těch nelegálních migrantů přes Evropu do toho Německa. Do té západní Evropy. A naštěstí stavil do cesty Orbán, potom chvíli docela úspěšně Salvini. Jenom se zlikvidovali. Po Itálie zase je otevřená do kořán. Ta lodní přeprava přes Středozemní moře funguje naplno a Itálie začíná zase křičet, že chce přerozdělovat migranty dál a diví se, že nikdo nechce. Protože když jsme si je nepozvali, tak proč bychom je měli brát dál? Tohle je naše země. Já nevím, že pane poslanče, pokud bychom se měli ubránit, tak a teďka nemám na mysli jenom náš Českou republiku, ale celou Vyšegrádskou čtyřku, tak by k tomu musela ta Vyšegrádská čtyřka přímo směřovat. Jenomže, jak vidíme na příkladu paní prezidentky Slovenska Čaputové, tak ta jde přesně proti tomu směru. Ta by dokonce říká, že Slovensko je schopné několik set tisíc migrantů uživit. Není jednoznačně loajální Polsko, to zase je moc až příliš proamerické, podívejte se na ty velké základy, které se tam budují a jsou dvě. Takže myslíte si, že ta Vyšegrádská čtyřka by se dokázala tomu tlaku té ostatní, tomu zbytku Evropské unie ubránit? A nebo nám nezbývá nic jiného, než z té Evropské unie jakýmkoliv způsobem vypadnout? Ono to zatím nejde, já vím, ale musíme se o to snažit. No, fakt je ten, že Evropská unie teďko je vyděšená z Brexitu, vyděšená z prognóz, jak asi vypadá
veřejné mínění v Británii a bude strašně důležitý, jak to celý dopadne. Ano, já jsem taky zvědavý. Pakliže to dopadne tak, že Brexit nebude, tak samozřejmě Evropská unie je narostou ramena a začne prostě nás jako neposlušné státy dusit daleko razantněji. V momentě, kdy Brexit dopadne, a já jsem přesvědčený, že v tom případě Velké Británii vůbec nic nehrozí, protože se jí naopak uvolní spousta možností obchodovat jinak, tak tam potom začne to být precedent a začnou muset být velmi opatrní, jak zacházejí s malými státama nebo s menšíma státama, aby náhodou je nenapadlo ten příklad Velké Británie následovat. Jinak, a já jsem přesvědčen, že udělají úplně všechno, podplatí úplně kohokoliv, jenom aby prostě ty volby dopadly tak, aby Johnson nevyhrál. Ale já jsem četl teďka nějaké výsledky prognózy s tím, že by ti konzervativci, že by měli ty liberální sociální demokraty pro unijní, že by je měli převálcovat podle výzkumu veřejného mínění. Tak uvidíme. Já jsem to taky čet, ale současně jsem dostal informaci, že vlastně se lidí do nějakých 27 let registrovalo o třetinu víc než těm původním volbám. Takže teď je otázka samozřejmě, jakou roli v tom se hrajou migranti, kteří už mají velkou volební váhu. Ano, mají. A jak si to oni vlastně představují sami, protože, jak se správně zmínil, starousedlíci, migranti, jako nemají rádi ty nově příchozí, protože vyvolávají protitlak toho původního obyvatelstva, který se otáčí i proti těm starousedlíkům. Ano. Jo? A oni se derou na jejich místa. Z tohohle pohledu je to zajímavý, ale jinak souhlasím s Gertem Wildersem, který prohlásil, že západní Evropa prostě už to prohrála a teď je to na nás. Já si to myslím, když prohrajeme my ve střední Evropě, tak v podstatě Evropa končí. Jako Evropa jako taková, ano, kterou jsme vybojovali, kterou známe, kterou jsme zdědili po svých předcích, tak prostě ta bude minulostí. Samozřejmě nad Evropou, pokud se to ve čtyřce nepodaří, tak nad celou Evropou postupně zavlaje zelená vlajka islamistů. To je západní Evropa, ta už je za bodem návratu, to říkají politologové všichni. A teďka se zeptám na závěr, myslíte si, že by byla vůbec možná domluva ve V4, aby podali exit, nebo vexit, V4xit, všechny čtyři státy, pokud by Evropská unie se k nám, k těm čtyřem státům té střední Evropy, jak oni říkají východní, tak pokud by se k nám chovali tak, jak se k nám chovají, jako k druhořadým občanům a druhořadým státům? No, rozbití V4 při přístupových protokolech byla zásadní strategická chyba, kterou udělal starý Klaus. Protože on naletěl Thatcherovi a Němcům a Francouzům o tom, že my jsme ti premianti a my budeme daleko dál, když se nebudeme zabývat se Slovákama, s Polákama, s Maďarama, že jsou prostě zaostalí a takový. A účelem toho všeho bylo prostě brát nás jednoho po druhým a likvidovat. Protože V4 už byla příliš v té době hospodářsky silná a mohla se ubránit. No, kdyby jsme postupovali koordinovaně. No, právě bohužel ti aktivisti, kteří tady vládli v té době, kteří tady vládnou dosud, tak se jim ekonomické vzdělání zřejmě obloukem vyhnulo, nechápali cíle toho, co se děje, nechápali, kam to směřuje. No a za to, že se vyfotili někde s někým a někde poplácal po ramenu, tak prostě rozprodali republiku. I když Thatcherová právě prohlásila, v momentě, Evropská unie je... Z naší armády nezbylo skoro nic, z našeho průmyslu nezbylo skoro nic, z našeho zemědělství nezbylo skoro nic, tak samozřejmě nás držej pod krkem s tím, že prostě řeknou, tak když odejdete, tak chcípnete hlady, protože máte tady akorát řepku. Jo. A nemáme ani osivo, aby jsme nahodili zpátky vlastně zemědělství v tom rozsahu, v jakým bylo. Nemáme stroje. Jo? Takže tam je to opravdu složitý. Ale zase na druhou stranu i to může být právě důvod toho, proč se tak intenzivně snaží rozbít naše vztahy na Rusko a na Čínu. Protože kdyby došlo k tomuhle
stavu, o kterém mluvíte, tak potom samozřejmě se, je možné se obrátit o pomoc těm dvěma státům, pakliže těma neustálejma provokacema různých bursíků a Novotných prostě nebudou natolik otrávený, že řeknou, hlejte, vyžerte si to, když jste si to způsobili sami. To je přesně ono. Proto to taky dělají, aby se naprosto úplně přetrhali, a jim úplně jedno, jak dopadne republika, aby se naprosto přetrhali ty vztahy na ty východní trhy, to znamená Čína, Indie, Ruská federace. A proto taky se prezident Zeman teď rozčiluje na Kuberu, který chce jít na ten Tajvan, což je to druhý nejvýznamnější politický činitel v republice. I když u nás je Senát, se Senátem pohrdáme oprávněně, tak přece jenom je to, předseda Senátu je druhý nejvyšší ústavní činitel a ten pojede na Tajvan, když si to Čína, pevninská Čína v podstatě nepřeje, protože to je popření jednotné Číny. Tak jak se díváte na toho Kuberu? Já se na to dívám, že to je jenom další důkaz kolapsu české zahraniční politiky. To teda je, já jsem zvědavý, jestli jak to dopadne s tím Kuberou. On už prohlásil, že mu nebude nikdo nařizovat, kam smí, kam nesmí jezdit, takže tam prej pojede, on je tvrdohlavej. Ale podívejme se, co za panem Kuberou je, pane poslanče. Arabské teplice. Za doby jeho tudy mátorování. Tak máme 20. hodinu. My si dáme teďka 4 hodinky přestávky. Vlastenec každým coulem. Ano, vlastenec každým coulem za peníze nechal zarabizovat teplice. To nám tady píšou lidi. My si dáme 4 hodinky přestávku, abychom si trochu odpočinuli, hlavně vy. A potom budete mít, vážení přátelé, možnost volat panu poslanci Kobzovi do vysílání, SMSky už píšete, ale upozorňuji, že protože má ještě dnes večer vystoupení v České televizi ve 24, jestli se nemýlím, tak budeme náš pořad končit za 2:09, teda 21, aby to stihl. Tak kdybychom to nestihli všechno probrat, tak se nezlobte. Souhlas? Jo, dobře, děkuji. Takže zatím si dáme tu přestávku. Takže 2015. 2015, nevypínej se, protože bychom se museli zase na to zůstat připomínat. Ne, já se nevypínám, já akorát odcházím. Dobrý, no, to jo. Dobrý. Tak jo. Je po přestávce a já volám pana poslance Jiřího Kobzu, slyšíme se? Jsem napřímo. Tak já bych jenom to, co jsem se teďka dověděl o přestávce. Dnes na 15 hodin našeho času na London Bridge byl teroristický útok nožem. Zemřeli 2 lidé, 5 jich bylo zraněno, někteří velmi těžce a jsou v kritickém stavu. A ten pachatel byl za nejdřív odzbrojen kolem jdoucími, ale když se vidělo, že měl nějakou vestu s jakou výbušnou, tak policie se stáhla a až teprve ty kolem jdoucího ozbrojili, tak oni ho zastřelili v podstatě. Tak tady vidíme jasně, jo, a jinak ten starosta, taky muslim, Khan Londýna, chce vyznamenat. Takže tady jasně vidíme. Koho? Ty policisty, ty kolem jdoucí, nebo toho pachatele? Ty dva lidi, ten pachatel je mrtvej, tak toho, ale ty dva lidi, ty kolem jdoucí. Sam přece prohlásil před 2 lety, že terorismus patří k životu a že si na něj mají lidi zvykat. Ano, to tam říkali, ano. Ale to říkala i švédská premiérka. Takže jenom, aby jsme viděli, že tito migranti sem vůbec do té Evropy nepatří. Protože oni jiní nebudou. Oni to tady chtějí ovládnout. Je to tak? To je rozdíl pohledu. Protože oni si myslí, že sem patří proto, aby Evropu zislamizovali. Že to je jejich svatá misie, jejich poslání, jejich přikázání od Aláha. Ano. To, že sem nepatří, si myslíme my, kteří tady žijeme a máme tady za sebou těch 75 generací zhruba za těch 1500 let, co tady žijeme. Jako Češi. Ano. Ale, nebo bojové, teda bych byl přesný, že jo? Obyvatelé České kotliny. Ale oni si to nemyslejí. Oni si myslejí, že celá země je Aláhová, akorát, že zrovna nějakou část její prostě ovládají ti zpropadení nevěřící a tak je nutný pod tu zprávu Aláhovu co nejrychleji dostat.
A proto taky dělají všechno, aby to dostali a na ty, jak to vidíme, tak na ty západní Evropě už se jim to hodně daří. Ale no, máme hodně otázek, málo času, takže... Tak jsem s nima. Jdeme na to. Dobrý večer. Na Slovensku jsou politické strany a nebo hnutí, které mají v názvu také přímou demokracii a tu se snaží propagovat, aby se jim po úspěchu ve volbách podařilo protlačit nepodmíněný základní příjem. Jaký máte, pane Kobzo, názor na právě tento nepodmíněný základní příjem? Díky, Marek od Pardubic. Tak já jsem se celý život živil prací, nikdy jsem žádný nepodmíněný příjem neměl. A vzpomínám si, a panu Markovi bych doporučil taky si přečíst Továrnu na absolutno od Karla Čapka, který tam rozebírá v podstatě takový ten ideální stav, kde všechno je zadarmo a vlastně všichni jsou jenom naprosto nezřízeně chudí, protože v momentě, kdy je všechno zadarmo, tak se nevytváří žádná nadhodnota, nevytváří se nic k tomu dál a vlastně všichni chudnou. Takže v momentě, kdy budeme mít nepodmíněný příjem, no, tak já jsem přesvědčený, že v ten moment vystřelí ceny nahoru takovým způsobem, že ten nepodmíněný příjem stejně nebude fungovat tak, jako funguje třeba důchod nebo něco takového. Čímž nemyslím české důchody, protože to je ostuda veliká. Ale myslím si, že prostě ten příjem by měl být vykoupen nějakou prací, nějakým přínosem pro společnost. Já jenom dodám, že tady máme dost. Já jenom dodám velice krátce, že nepodmíněný příjem byl zkušebně zaveden. Teď mluvím zase za Kobzu, ne za hnutí. Jasně, ale já jenom uvedu, že nepodmíněný příjem byl zkušebně zaveden v Norsku a Švédsku a po půl roce od toho upustili, protože zjistili, že to je demotivující a že ti lidé, i kdyby chtěli, tak radši nepracují a budou se uskrovňovat tak, aby dostávali ten příjem. Naši dva studenti, ekonomové, spočítali už před časem, když se o tom tady hovořilo, že Česká republika by si mohla nepodmíněný příjem dovolit ve výši 6600 korun, a to už by byly žádné další dávky by nebyly, to znamená ani důchody, nemocenská, vůbec nic. Jo? Takže ti lidé, kteří si myslí, že by se z toho uživili a nemuseli chodit do práce, tak jsou bloudi a naivkové a hnutí, které to prosazuje, tak neví, o čem mluví. No neví, protože samozřejmě ti lidi, kteří by měli tento příjem a vyčerpali by tak ten státní rozpočet, tak v podstatě pak už není šance, že by si oni za to něco kupovali a takový, to v ten moment se prostě všechno zastaví. Jistě, jistě. Jo. Tak jdeme dál. Zdravím, pánové. Seznámil se pan Kobza s berlínským akčním plánem, kde ten Gauner Rozoumek za Českou republiku podepsal přijímání krimigrantů. O tom jsme tady už hovořili, píše Petr z Prahy, ale o tom jsme v první části hovořili, že jo, pane Kobzo? Ano, ano, ano. Takže jdeme dál. To jsme tady rozebrali. To jsme rozebrali. Je to na záznamu. Tak, další dotaz. Uctivá poklona vám, pane Kapale, a ještě hlubší poklona vám, pane Kobzo. Gratuluji SPD k zákonu pro hmotnou odpovědnost, i když si myslím, že už budou mít všichni z demobloku a ČSSD připravenou nějakou klíčku, protože jinak by to zdržovali hlavně ČSSD. Jako hlasování o referendu. Jste sice politik, ale když jsem se vám podíval do očí a potřásl pravicí, tak jsem kromě úcty pochopil, že jste také člověk jako každý jiný. Hlavně nejste lump. Jak se těšíte na Vánoce? Doufám, že je máte s kým slavit a že je prožijete naplno. Jestli nemáte s kým, tak si vyptejte číslo od pana Kapala, ozvěte se a dojeďte. Sice jsme jako espejáci rasisti, xenofobové, fašisti, nazisti, tenisti a kdo ví, jací isti, ale my se připravujeme na veselé svátky plné míru, radosti, hera, dobré nálady. Přeji vám hodně pohody a buďte stále s námi. Pokud budete stále stejný, tak budete mít to, co si ani demoblok, ani světový řád nikdy nekoupí. Naši lojalitu a důvěru. S úctou, Lubor Pešek, Saramova. Tak. Já velice děkuju za tato slova. Je to velmi povzbudivé a musím se přiznat, že to cítím jako zavazující. Já svátky trávím s rodinou, jsem rád, že můžu trávit s rodinou, protože zase na druhou stranu na tu rodinu tolik času teďko nemám. Novoroční svátky, nebo nový rok, nebo Silvestra většinou tak
od těch půl dvanácté asi do tří hodin trávím nikoliv s rodinou, ale s koňma, aby se neplašili a nebáli se ohňostrojů, tak jsem tam s nima, aby viděli, že prostě jako se toho zase tolik neděje. A jinak se na svátky samozřejmě moc těším, protože taky mám spoustu práce okolo baráku, která mi zůstala viset a prostě je to hodně, no, tak žiju na venkově, každý, kdo žije na venkově, tak to zná. Tak. Jistě, a navíc každý nemá koně jako ty. No tak tady v Dolním Povltaví těch koní je poměrně dost, jo, ale každý je bere tak jinak. Mm-hmm. Další otázka. Jaký je váš osobní názor a názor SPD na anexi Golan Izraelem? Je pravda, že váš obchodní partner pěstuje víno na tomto území? Děkuji, Mirek. Tak nejenom náš obchodní partner, to je vyhlášená vinařská oblast a golanské víno patří podle mého soudu k tomu nejlepšímu z vín, které se v Izraeli pěstují nebo produkují. To je jedna věc. Druhá věc, je mi naprosto jasné, že, to jsem byl na vojně, že strategická úloha Golan je naprosto neodiskutovatelná a Izraeli nezbylo nic jiného, než je anektovat, protože jinak riskoval, že vlastně s dalekonosnými děly právě z těchto golanských výšin budou, tenkrát se válčilo se Sýrií, budou Syřani schopni obsáhnout většinu území Izraele, to samozřejmě si nemohli dovolit. Takže tam jsou ty vojenské strategické důvody naprosto jednoznačné. Nemluvím o lidských důvodech, o lidech, kteří tam žili, ale fakt je, že prostě z vojenského pohledu tomu celkem rozumím, co je k tomu vedlo, a z mého osobního pohledu jako vinaře, pakliže to vedlo k tomu, že došlo k rozvoji vinařství, protože vinařství má velký rozmach v Izraeli až od druhé půlky 50. let, takže jestli to umožnilo rozvoj vinařství na golanských výšinách, tak to bylo velice ku prospěchu věci. Tak další dotaz. Já jenom dodám, že ať máme názor na Izrael, jaký chceme, tak pořád je to hráz proti pronikání, dalšímu pronikání islámu sem k nám do Evropy a vůbec na jeho expanzi do světa. Zdravím vás, pánové Kapale a Kobzo. Mám problém s tím, že stát není zodpovědný za své veřejné prohlášení veřejně zvolených občanů, kteří napadají základní principy jejich státních principů, píše Václav z Plzně. To znamená, já to přeložím do ličtiny, že stát nemá odpovědnost za to, když jeho zvolení zástupci, to je už jedno na jaké úrovni, mám teď na mysli třeba i toho starostu Řepory, takže za to nenese odpovědnost. Když to tak to je rozdíl mezi komunální a státní politikou, že jo? Protože já si myslím, že za prohlášení pana starosty by měli nést zodpovědnost v první řadě voliči, kteří ho zvolili. Těm to asi nevadí, jak vidíme, protože za tu dobu, co tady to je po volbách ta, a nebyla by spokojenost, no, tak ho zastupitelstvo přece už dávno mohlo odvolat, kdyby chtělo. Tak jdeme dál. Další, dobrý den, další kebabárna. Vanklovo náměstí Blansko, zdraví svobodné rádio, Josef z Blanska. Tak vidíte, jak se nám ty kebabárny, teda já tomu říkám takové skryté buňky islámu, jak se nám šíří po zemi. Je to takový plíživý. No, mě by docela zajímalo jako jejich obchodní bilance. Takže tady možná zrovna to EET může být ku prospěchu věci. Protože já jsem v roce 14 jsem napsal práci o politickém islámu, kde jsem upozorňoval na to, že vlastně z každého muslimského obchodu nebo podnikání je odváděna daň na džihád. Ano. Jo. To znamená, když jsem to, a přeložil jsem to do té lidské řeči tím, že z každého kebabu, který si koupíte, financujete džihád proti svým dětem. Jo. A tenkrát určitě si pamatujete na tu šílenou kampaň, kterou proti mě rozpoutala veškerá média, která tady snad byla k dispozici s výjimkou Svobodného rádia a pár dalších. Ale v podstatě to pořád ještě platí. Platí to, no, ještě dvojnásob. Kebabáren je spousta a já mám takový nepříjemný dojem, ale to je jenom dojem, jestli náhodou nefungují trošku jako větnamské večerky,
prostě propírání peněz, které dostávají ze zemí právě na to, aby se tady usadili a aby tady mohli zakládat ty první spolky islámský. Já to říkám takové islámské buňky. Tak zdravím pánové, kdyby toto nebylo všech pláči, tak se směju, protože toto už není možné. Bohužel je. Doba je vážná, moc si vážím pana Kobzy. Pozdravujte od Radka. Pozdravuje Radka. Je jediný znaný, děkujeme. Já bych z Berlína mohla vyprávět. Kdyby se spojili všechny slovanské země, tak jsme nejsilnější na světě, píše z Berlína Radka Hladíková. No, to je právě noční můra všech těch aktivistů a, jak se říká, eurohujerů, protože panslovanství, to je pro ně sprostý slovo, stejně jako vlastenectví. Ano. A proto právě neustále běžejí ty provokace proti Rusku a proti jakýmukoliv, řekl bych, směřování vztahů, který by ty vztahy do Ruska narovnali tak, aby to bylo prostě japantikované. Tak máme tady... Někdy se ptali Rusové televize, jak si to představuju vlastně, vztahy s Ruskem, tak jsem říkal, že prostě Rusko nevidím ani jako nepřítele, ani jako přítele. Rusko je prostě Rusko jako mocnost, která nemá přátele, má svoje zájmy a že vidím, že prostě Česká republika má taky svoje zájmy a že teda vidím ty vztahy na základě toho, kde se ty naše zájmy protnou, že jo, a na základě vzájemné výhodnosti, že by ty vztahy se měly rozvíjet. Jo. Tak to si myslím, že by to mělo být pravidlo, které platí snad pro všechny státy, ale jak na bilaterální platí. Nebo na dvoustranné bázi. To znamená oni a my, nebo my a oni. Ne, že za nás bude vyjednávat nějaký aktivista v Německu nebo v Belgii, který bude vycházet z toho, že prostě zájmy Francie jsou úplně jiný, než jsou zájmy Čechů, že jo? Protože zájmy Francie do Ruska jsou takový, aby tam Češi nevyváželi samozřejmě, aby se ten trh uvolnil. A je to stejný, jako náš europoslanec doktor David velmi správně poukázal na to, když jako člen zemědělského výboru se účastnil jednání o takzvané společné zemědělské politice. Říkal, pro boha, jaká společná zemědělská politika, nic takového neexistuje. Jo, ve Francii zemědělství stojí na rodinných farmách do 100 hektarů. V Čechách zemědělství stojí na bývalých agrokomplexech, bývalých JZD, kde prostě jsou ty plochy a rozlohy daleko, daleko větší. A samozřejmě ta ekonomika je taky daleko jiná, že? Ať už je to dotovaný, nebo se vyrábí plodiny typu řepky a podobně. Takže tady zase prostě platíme krvavou daň za to pozlátko Evropské unie, že se někteří naši aktivisti a bohužel teda naše děti, kterým vymývají hlavu ve školách, různý neziskovky. Teďko mě potěšil jeden článek, kdy přišlo, že z jedné školy ty neziskovky vyhnali. Že prohlásili, že škola má být apolitická, že tam nemají co dělat. Předpokládám, že místní radní pro školství nebude asi pirát. Že to bude někdo rozumně uvažující. Bylo to v brněnské městské části Bystrc. Ano. Tak, teď máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapa. Dobrý večer, pane Kopco. Václav z Plzně. Já bych jenom tak nějak upozornil na to, že prostě tohleto, jak to odpověděl jako na to s tím panem starostou a podobně, je prostě naprosto zavádějící, protože kdyby tohleto udělal kdokoliv proti USA nebo něco takového, nějaký profes tady od nás, tak už nám pomalu vyhlásí válku. To mě je stále dobrý. Beru prostě nějaký prohlášení takovýhle, ale pravdou je, že já jsem voliči SPD, souhlasím naprosto s jejich programem, ale faktem je, že prostě my neustále ustupujeme a to, že myslím si, že pokud přijdou do Německa a vrátí se k nám z Německa sem, přijdou, jako přišel ten debil, který znásilnil holku, tak
jako naši občani budou volit, budou tady dělat cokoliv a my je budeme platit. To je můj názor. Děkuju, zodpovězte mi to. Díky, naschled. Já se omlouvám, já jsem polovičku toho neslyšel, protože byl rušený signál. Byl rušený signál, ano. Ale co se týče toho jejich příchodu volebního práva a takové, tak to je další prostě vliv Evropské unie, která trvá na tom, aby cizinci, kteří tady mají trvalý pobyt, mohli volit a mohli být voleni do komunální úrovně. My proti tomu samozřejmě protestujeme, protože si myslíme, že lidi, kteří tuto zemi nebudovali, tak nemají právo mluvit do toho, jakým způsobem bude vedena, kdo tady bude vládnout. Jenomže problém byl ten, že toto prosazovala především vláda sociální demokracie, která zřejmě spoléhala na to, že si tím pádem po zklamání a obelhání svých vlastních voličů, kteří od ní odešli, takže si tím pádem vytvoří nové voliče, kteří na ní budou závislí, protože ona jim bude garantovat ty dávky a oni za to budou volit, protože budou vědět, že v momentě, kdy ji nezvolí, přijde tam nějaká doopravdy pravicová strana, takže o ty dávky samozřejmě okamžitě přijdou. Jo. A bohužel tohleto pořád zůstalo tak nějak na půl cestě a pro nás je to jako děsivá představa, přiznávám. Tak mám tady, pospíchám, abychom to všechno stihli. Zdravím do studia. Nejprve bych chtěla poděkovat SPD, jak se snaží prosazovat ze všech sil svůj volební program, i když zatím z opozičních lavic. Vždy hlasují ve prospěch obyčejných občanů a hájí jejich zájem, i když v případě hlasování například o zprávách ČT je ČT téměř nezve do publicistických pořadů a vysílají dehonestující pořad o panu Okamurovi minulý týden na ČT2. Nyní mám dotaz na vás oba. Jak si mám vysvětlit dnešní instalování zátarasu na Staroměstském náměstí, když dle Hamáčka žádný terorismus nám nehrozí a jediný terorista je ten, kterého vyplodila SPD. A neustále jste napadání, že strašíte. Děkuji a přeji SPD hodně sil při prosazování tak skvělého programu. Hana z Jižních Čech. Ale to přece nejsou žádné zátarasy, to jsou vánoční dekorace. Oni to ještě nemají hotový jenom. Jo, to jsou humanitární dekorace právě, aby přispěly k obohacení vánočních trhů. To špatně chápete. No, jistě. Protože nám tady přece Hamáček nemůže říct, že ty zátarasy jsou na případné automobilové útoky, tak jako se to před lety stalo na Vánoce nebo před Vánoci v Německu. No, Berlíně, že jo, a tam umřela i jedna paní z Čech. Česká. Paní Čižmárová. Ano. Tak já zkusím si telefon, jestli nám bude fungovat. Dobrý večer. No, a telefon nám umřel. Takže se nedá nic dělat. Telefonovat se nebude. Musíme vzít jenom SMSky, protože mi nějak vypadl telefon. Tak dobrý večer, vážení pánové. Jaký má názor pan Kobza na neumožnění odletu ministra zemědělství Tomana z delegací podnikatelů z Ruské federace do Tatarstánu? Děkuji, Zuzana, Pardubický kraj. Ministr Petříček vydal prohlášení, že zřejmě došlo k nějakému nedorozumění v povolení nebo prostě v nějaké chybě, buď to na ministerstvu zemědělství nebo na ministerstvu zahraničních věcí. No, já osobně si myslím, že v podstatě je to nějakým způsobem reakce právě na to mlčení okolo pana Novotného. A Koněva. A Socha Koněva taky. Možná okolo Koněva také, ale zejména, jako Koněv není tak hrozná věc, jako oslavovat Vlasovce, ano. Vlasovce jako zrádce, vlastizrádce, kteří bojovali proti své vlastní zemi, že jo, která jim dala tu možnost vlastně bojovat. A já si myslím, že prostě to je jako, to má daleko sáhlejší důsledky, než si kdokoliv, včetně Novotného, teda můžou představit. Jo, a já si teda taky myslím. Celkem chápu, protože, jak jsem říkal, byl jsem v květnu se podívat na přehlídce a viděl jsem tam ten pochod toho takzvaně nesmrtelného pluku, kdy vlastně tam pozůstalí nesli portréty svých příbuzných, kteří padli právě ve velké válce a šlo jich tam 1,25 milionu, pane Kapale. Já vím. Já vím, to znamená, to jsou lidi, kteří jedou z druhého konce světa, z Vladivostoku přijede do Evropy se podívat na hrob, kde leží jeho děda,
který padl při obléhání nebo při dobývání prostě nějakého města tady u nás. To jsou lidi, kteří si na rozdíl od pana Novotného, který se očividně neváží vůbec ničeho, tak kteří si svých předků a své země a svých tradic velice váží. Tak protože vědí, že když oni přijdou, tak přijdou všechno. My jsme tady měli taky o tom pořad, o tom nesmrtelném pluku, protože tam byl i Ivan Kratochvíl. Tak máme další telefon. Pepo, zdravím, slyšíme se. Slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého našeho poslance a diplomata, váženého člověka, viděli jsme se na srazu. Já chci jenom říct, že opravdu Češi jako lid, vlastně on je manipulovaný s Vietnamcema, jo, protože dneska vlastně nebýt Vietnamců, tak na vesnici si nekoupíte rohlík, jo, nebýt Vietnamců. A opravdu tak na to zlížej i asi na ten islám ty lidi, protože já jako SPďák, já jsem dehonestovaný od začátku, jo, nejhorší bylo opravdu ty volby, to jsem měl pořád tady nějakýho čertíka na tom, na automobilu a tak dále a v práci, ale to už je dávno za náma a říkám, dneska ta doba už to začalo těma Vietnamcema a chtěl bych pana Govzu, jestli to je pravda, co říkám jako, protože nebyl Vietnamců, tak nemáme rohlík, ale zase na druhou stranu Češi jsou tak pohodlní, že dokud jim nevypnou elektřinu, tak prostě toho baráku nebo bytu nevylezou. Děkuju moc, dobrou noc. Dobrou noc, Pepa. Tak já děkuju za otázku. Já to vidím trošku jinak. Taky žiju na vesnici, taky nebyt vietnamský večerky, tak si nenakoupím, protože když se vracím domů v 8 hodin večer, tak všechny ostatní krámy už jsou zavřené. A nemyslím si, že by nás tady nějakým způsobem manipulovali, spíš si myslím, že šikovně vystihli díru na trhu, které se nikdo nechytil. Zažil jsem podobnou situaci, jako mají Vietnamci u nás, tak měli Turci v Iránu. Tam místní Turci, azerijští Turci, obsadili právě tuto mezeru vlastně těch večerek. A vždycky to byl rodinný podnik, táta seděl za kasou, máma pro ně vařila a synové prostě lítali po krámu a jezdili pro nákup. Jo? Mm-hmm. A seděli tam od 7 od rána do půlnoci do večera. Jo, sice je to živilo, ale prostě ty práce, kterou tam museli odvíst, protože oni měli otevřeno 7 dní v týdnu, to bylo neskutečné množství. A v podstatě ti Vietnamci to vedou podobně. A jak říkám, no, jsem ve stejné situaci, vidím to tady podobně. A co byla ta druhá otázka? Ne, to bylo jenom hlavně tohleto. Ta druhá tam nebyla, tam jenom, že byl pronásledovaný jako SPďák před volbama, že to bylo hrozný. Jo, takhle. On totiž ten islám pro určitý oblasti, určitý země, které jsou totálně rozvrácený nebo postižený vývozem demokracie, jak říkám, tak ten islám pro místní lidi je aspoň jakous takovou nadějí, že tam bude nějaký pořádek, budou nějaký zákony, prostě, o kterých se budou moct opřít a nebude tam ten šílený chaos a především ta občanská válka. Hmm. Jo? Víte, já jsem tohleto řešil právě v Iránu, když jsem se tam bavil s místníma lidma, s místními přáteli, a oni právě měli za sebou revoluci, měli za sebou 8 let války s Irákem a oni říkali, hele, všechno je lepší než občanská válka, to si tady radši ten islám necháme, protože tý krve prostě už bylo strašně moc. Jo. A to je hluboká pravda, protože čím je ten stát rozvrácenější a čím prostě krutější věci se tam dějí, tak tím víc ty lidi jsou zoufalejší a prostě sáhnou po čemkoliv, co jim zajistí mír. Ať byť už by to byl takovej ten mír, jako byl v Afganistánu, jak mě líčil jeden uprchlík tam tať v uprchlickém táboře právě na hranicích mezi Iránem a Afganistánem, že když přišli
Talibánci, když vyhnali Rusy, že jo, tak tam řekli, že musí žít podle islámu, sebrali mu rádio a zbyli manželku, protože měla bílý ponožky a oni měli bílej prapor. Hmm. Jo. Ale potom tam byl prostě tenhle ten středověký pořádek, ale pořád to bylo lepší než občanská válka. Jo, takže my to musíme brát jako, jako relativní, relativní veličinu. Musíme si uvědomit, že prostě v momentě, kdy tady dojde k něčemu takovému, tak začneme nahrávat všem, kteří budou zase nabízet nějaký zkratkovitý řešení. To, že tady bude šaria a všichni budou vědět, co mají dělat a všichni budou prostě šlapat v řadě, protože kdo tam nebude šlapat v řadě, tomu ustříznou hlavu a bude. Hmm. Jo, takže ono, jak říkám, já jsem toho zažil strašně moc a občas toho špatně spím. Takže já tady jdu na další otázku. Vážený pane Vladimír, vážený pane Kobzo, jediný, který to upřímně s nepřijímáním uprchlíků myslí, je Viktor Orbán. Našemu Babišovi vůbec nevěřím, píše paní Marie. No, to byl povzdech. Já si myslím, že pan Orbán to vzal za správný konec. Ano, vzal. A až se mu podaří vyřešit školství, zbavit se neziskovek ve školách, tak si myslím, že to Maďarsko se vrátí zpátky ke kořenům a bude to zemí, ke které budeme vzlížet. A co, jak, se to, jak je to s vírou v to, že myslí to vážně Babiš s tím, že nechce přijímat uprchlíky, když jich vidíme, kolik jich tady je, aniž by se o tom veřejně mluvilo? No, to je to, o čem jsem mluvil, když jsem tady vysvětloval ten druhý plán vlastně tým migrace. Jo? Že my vlastně nebudeme přijímat žádný uprchlíky, žádný migranty. Protože oni sem přijdou sami s legálníma papírama jako občané EU, jako prostě legální uprchlík, koupí si lístek do autobusu a přijede. A to už se děje. No, to už se děje. A to už se děje, no. Ano. Ale zatím se to neděje ještě v tom měřítku, jak si to představujou, ano. Protože zatím pořád je to jenom ve fázi plánu, ještě to není implementovaný, není to schválený a já doufám, že aspoň z naší strany to schválený nebude. A když jsme to nějakým způsobem rozebírali u nás, tak jsem říkal, jediný způsob, jak se tomu dá zabránit, je, že prostě Česká republika nebo V4 řekne, my tyhle dokumenty neuznáme. Jo? Dokud ten člověk nebude prověřený, nebude zaregistrovaný, identifikovaný a tak dále. Prostě nějaký vágní dokumenty, které mu dají odsputu v Řecku, prostě neuznáme. A kdyby se tohleto stalo, tak nám ta Evropská unie válku nevyhlásí. No, bude se snažit nás nějakým způsobem pokutovat nebo odsoudit a takový. Takže jistě, ale tak bychom to nemuseli platit. No. Jo, to taky Orbán říkal. Tak já mám teď telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyším, já vás slyším, pane Kapole. Tady já vás taky. Zlínský. Můžu mluvit? Ano. Zdravím vás i pana Kobzu a měl bych dotaz na pana Kobzu. Pane Kobzu, vy jste asi tak před půl rokem někdy těsně po eurovolbách byl tady u pana Kapala na Svobodném rádiu ve vysílání v relaci a oznámil jste, že jdete v podstatě do jámy Lvové na Svobodný vysílač. Všichni ví tady, co jsou posluchači. Za jakým účelem? To znamená, že Svobodný vysílač je médium, které jaksi téměř, kdy je to možné, tak napadá stranu SPD, její vrcholné činitele a tak dál. Já jsem teda byl napjatý, byl jsem na to zvědavý, co se to vyvine, a tak jsem si tu relaci nenechal ujít, nicméně vy jste tam nebyl. Nebyl jste ani první hodinu, ani druhou hodinu, ani kdy je interakce. Druhý den jsem vám napsal, jak to se stalo. Vy jste říkal, že to bylo zrušené, což je pochopitelné, protože to se může stát a je logické, že Irán se KPKO to nemají zájem o tyto věci. Dobrý, OK, v tom případě vám nic nelze vytnout. Vy ale před měsícem jste měl možnost reparátu u pana Hlávky na tomtež svobodném vysílači, sice v jiné relaci, ale u pana Hlávky, který nelze, předesílám, že nelze argumentovat tím, že to byl nižší pořad, protože i pan Hlávka a všichni vědí, že se tady toto děje, dokonce pan Hlávka bývá někdy spolumoderátorem tohoto pořadu. Bohužel pořad dopadl úplně jinak, skončili jste, řekl bych, v družném rozhovoru, který gradoval tím, že pan Hlávka si posteskl
proč tady nejste častěji na svobodném vysílači, ale vy jste opáčil, nikdo mě nepozval. Takže já vám chci říct, pane Kobzo, já si vlastenectví představuju trošku jinak, protože jediný, kdo se proti tím sprostým urážkám SPD a vlastně i mediálního partnera, což je Svobodné rádio, tak jediný, kdo se proti tomu tvrdě vymezuje a ohrazuje, není ani pan Okamura, ani vaši poslanci, kteří tam běžně chodí. Je to jediný pan Kapal. A tak bylo pro mě smutné, že vy, který taky jste vlastenec, tak vy jste nepodpořil minimálně toho pana Kapala, ale i vaši stranu a tak dál a tak dál. Navíc je to médium, které překrucuje historii tak nehorázným způsobem, kdy Božena Němcová je považována nebo prezentována za děvu, která střídala chlapy jako ponožky, Cyril a Metoděj, že jsou zvěrozvěstí, kteří tady zlikvidovali slovanské písemnictví, Masaryk, že je spoluautor toho, co se stalo panu Štefánikovu a Strojcem a tak dál a tak dál. Takže vám chci říct, že mě mrzelo, že vy, který se prezentujete jako velký vlastenec, tak se, já bych očekával, že první, co bude, tak se tvrdě vymezíte proti těmto svěncům. To je všechno, děkuji vám. Já se musím přiznat, že jste mě teďko zaskočil, protože před měsícem, já si nejsem jistý, že jsem někde mluvil, někde byl. 31.10. na svobodném vysílači. Všechno vám chronologicky můžu dát, protože já, když něco povídám, tak to je podložené fakty. Já vás nespochybnuju, já jenom říkám, že si nespomínám, jo, protože jsem toho měl teď opravdu tady, hodně. Pane Kobzo, tady nejde o to, jestli si vzpomínáte nebo nespomínáte. Vy jste před půl rokem šel do Jámy Lvové, tak jste to prezentoval. Já jsem byl u Jiráska. Nebyl. Já jsem byl u Jiráska, vedl jsem s ním asi dvouhodinový rozhovor. To bylo předtím. Ten pořad, co si prezentoval, tak ten byl zrušen. Nepřišlo pozvání. Přesně tak. Nepřišlo pozvání. My jsme potom spolu o tom hovořili. Nepřišlo pozvání. Jo. A přišlo až později s Hlávkou. Ale s Hlávkou, já teďka opravdu se nechytám. Omlouvám se. Pane Kapale, vy jste v tom pozadu, já vám to celé pošlu, ale toto je špatné prostě, já vám něco řeknu, pane Kobzo, víte, já jsem taky vlastenec, ale v tom pozadu, tady před tím měsícem, vy jste tam měl takové fopa, že vy jste během jednoho pozadu, během chvilky ztratil 10 posluchačů, dokonce tam jedna paní volala, ne 10 posluchačů, 10 voličů, vaše strana, a druhý den Hlávkovi do dalšího žvanírny volala další žena v tomto smyslu a v té věci a říkala, že celá její rodina a široké přátelství končí ze stranou SPD. Pokud si na to nespomínáte, je to možné, ale očekával jsem, že vaše dlouhodobá paměť je v lepším stavu. Máte datum toho pořadu? Já se podívám. To víte, že od 31.10. tuším. Ale to je jedno, já vám to pošlu, to není problém. Problém je, že se to stalo. Tak, pane Zlínský, pane poslanče, já bych tuto debatu rád ukončil, abychom přišli, protože nám hodně pozbíjí, čas utíká. Díky za zavolání. A dobrou noc. Dobrou noc. Tak. Se na to určitě podívám, teda, ale nic mi to neříká teď v tento momentu. Jo, jasně. Jdeme na další otázky, to se potom můžeme, až bude čas zavolat. Dobrý večer, pánové. Mám dojem, že se pánové Kubera, Hřib a Novotný zviditelňují před možnými budoucími voliči. Otázka. Máte nějaký návrh zákona omezující lidem možnost pracovat pro stát, pokud jsou členy nadnárodních spolků, třeba Bilderberg, Aspen a tak dále? Děkuji. Vojta, to je zajímavá otázka. To je určitě zajímavá otázka. Teď nevím, co bych na to odpověděl, protože jsme to neřešili, takže jako připravený to nemáme. Určitě je to zajímavá inspirace, ale já si myslím, že tuto otázku do značné míry řeší právě to, že se snažíme zbavit státních příspěvků politické neziskovky, který vlastně jsou prodlouženou rukou tady těchto lidí, kteří spolků, ano. Je to tak, ale asi by se o tom mělo začít mluvit, protože nad něco na to... To je zajímavý nápad. Ano, ano. Další otázka. Vážení pánové, srdečně zdravím. Dnes jsem na Seznamu četla článek Chceme pravdu. Čeští poslanci vyzývají Kongres USA, ať zasáhne proti dezinformačním dezinformacím na webu.
Měla jsem tlak 220. Jsem vděčná, že SPD se k tomu nepřipojilo. Připomíná mi to zvací dopis z 68. Hrůza a děs. Hezký večer a děkuji za vše, Jana Strutnova. Ano, oni psali, představte si, psali poslanci těchto demobloku do kongresu, aby zasáhnul proti webu, který tady, třeba proti Facebooku, kde jsou tady dávány desinformace z naší strany našimi lidmi. No, je to jako výzva k další cenzuře. Ten seznam těch poslanců je pozoruhodný sám o sobě. Je zajímavý, že se jako odkryli, aby bylo vidět, kdo tady opravdu prosazuje svobodu slova, svobodu názoru. A já spíš si myslím, že by stalo za to otevřít diskuzi, do jaké míry Facebook v případě, že by začal cenzurovat. On už cenzuruje. Skutečně, nebo už cenzuruje, tak do jaké míry má být oprávněn, aby obchodoval s reklamou na území České republiky. Protože ano, provozovatel, majitel Facebooku je Američan, proto se obraceli na kongres, ale je to něco podobného jako zvací dopis, aby sem přišli v 68. Mě to taky tak připravili, to Hnus a Fialovej dokonce. Tak, další dotaz. Dobrý večer. Ono to není ani dotaz, jenom konstatování. Kebabárny možná slouží i jako prodejny fetu. Soudím podle toho, kdo se pohybuje v blízkém okolí. Jako zástěrka pro další větší a jistý příjem jsou vhodné i karbanátky. Zdraví kladeňačka Ivana. Tak samozřejmě, já jsem taky, jako říkal, jako kebabárny, kdyby si někdo otevřel v obchod s živáňskou a dělal tam normálně živáňskou jako fast food, že by určitě se uživil, ale bohužel nikdo se toho zatím nechopil. Tady další. Ty zátarasy jsou proto, aby ovce byly snadněji a učiněji napadnutelní, píše Václav z Plzně. Tak to oni už od těch nákladňáků upustili, to se vždycky zase dělá, že se hodnotí minulá bitva, jak se říká, že jo? Samozřejmě, no. Takže v momentě, když tam někdo vytáhne mačetu, tak ty lidi přes ty zátarasy neutečou, že? Přesně tak. Dobrý večer, Milan Stěrnická. Pane Kobzo, co kdyby jsme se naklonili Rusku a drželi V4, měli bychom se líp rozhodně, než žít ve strachu, že budu mít kudlu v zádech. Co vy na to? No, fakt je, že problém islámu a islámských bojovníků a terorismu se podařilo v Rusku, které má x autonomních oblastí muslimských, se jim to podařilo vyřešit, což je obdivuhodné. Ano, vyřešili si to tam. A já si myslím, že prostě ty vztahy rovnej s rovným, ono to není. Já to nevidím tak, že to je o tom buď Amerika nebo Rusko. Já to vidím prostě, tady jsme Češi a my obchodujeme i s Amerikou, i s Ruskem. Samozřejmě. A jako pokud nám Rusové nabídnou levnější plyn, tak není důvod brát drahý skapalněný z Ameriky. A pokud nám Američani nabídnou výhodnější podmínky na dodávky něčeho jiného, tak proč to od nich nekoupit? Fakt je ten, že třeba tlak americký na dostavbu Temelína, aby to dostala firma Westinghouse, která téměř zbankrotovala, než ji koupili Kanaďani, tak ten mě přijde trošku za hranou s tím, že se snaží teďko vlastně, aby ta kontraktace té dostavby toho druhého bloku byla posunutá do té doby, než se Westinghouse nějakým způsobem zpamatuje. Má zatím jednu špatnou referenci za druhou a představa mít tady elektrárnu, kterou můžou kdykoliv z Texasu vypnout, tak je mi dost proti srsti. Jo. A zase na druhou stranu třeba ta ruská technologie není zase tak špatná, teď se uvažuje o korejské technologii, aby to bylo někde jako neutrální, jo, tak uvidíme ještě, jak celý dopadne, ale já vidím prostě pozici Čech jako tak, že si budeme obchodovat s kým budeme chtít a budeme mít vztahy se všema dobrý. No a když někdo bude na nás tlačit příliš, no tak nebudou tak dobrý. No. Tak se obratíme jinam, ale měli bychom být, v podstatě to je to, co tady se tvrdí už od 68. roku, ale ono to není možné, ta neutralita. Ona opravdu, ta naše geografická situace nebo poloha tomu neodpovídá. Nemůžeme být nikdy neutrální, protože nemáme bankovní systém jako Švýcarsko.
Protože jsme si líbili, že budeme brzo... My už nemáme ani ty banky. My už nemáme ani ty banky, ano, je to tak. Že budeme končit před 9, aby se pan poslanec stihnul přemístit do televize, takže pane Kobzo, díky za to, že jste si na nás udělal čas. Já se zase za čas nějaký ozvu a uděláme si další pořad. Teď, pokud bychom se neslyšeli, a to se ještě uslyšíme, takže vám přeju, ať se vám to daří v té české televizi a vůbec v té sněmovně, ať tam trošičku uděláte vítr. Díky za váš čas. Já děkuji za pozvání, zdravím všechny posluchače, děkuji za pozornost a kdybychom se neslyšeli, tak všem přeji krásné a požehnané svátky. To já budu chtít se ještě slyšet do Vánoc. Takže? Tak jo. Takže přeji příjemný zbytek večera. Dobrou noc i vám. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s poslancem SPD Jiřím Kobzou a ten teď pospíchá do televize, do 24, tak ho tam možná uvidíte, kdybyste si to naladili včas, já nevím. Takže já se s vámi dnes taky loučím. Uslyšíme se opět až v neděli při pravidelných pořadech a přeji vám, ať se vám jak zbytek dnešního večera na Svobodném rádiu líbí, tak i sobotní pořad se studia Kalich, který je vysílán také teďka nově a vůbec mějte se moc hezky. Dobrou noc.